Pokud se u nás teplota propadne na minus 10, často už hlasatelé v médiích hrobovým hlasem varují před pohybem venku. Tady je to jinak. Minus 30 a lidé vyrazili na promenádu do ulic. Prodává se šašlik a čaj, dámy si jej spokojeně dají pod širým nebem. A jdeme se projít po tržišti. Tady mají ryby. Kousek dál prodávají mléko. Tady mají stejky řezané pilou. Žádný problém, teplota je tady zhruba dvakrát nižší, než máme doma v mrazáku. Vítězem pro mě byla tato dáma. Prodává dokonale zmražené letní plody sibirského lesa. To je pohádka o 12 měsíčcích v praxi. Tím ale oslavy oteplení nekončí. Znovu opakují, v minus 30 jedou kolotoče, včetně řetízkáče. No i možnost to poslavěda. Vyrážíme na cestu. Z Jakutska to je na pol chladu 1000 kilometrů po úzké zledovatělé dvouproudé silničce, zvané Cesta kostí. Na každém kroku vidíte auta, která jejich řidiči neudrželi na silnici. Je jedno, v jakém jsou stavu. Dojet musí, pokud nechtějí zmrznout. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.